krásný den. Adélku Marvanovou už asi znáte, ale pokud ne, je to... Já bych ji představila jako umělkyni, terapeutku a porodní bábu, která se vzdělávala u porodních babiček ve světě. A dneska bychom se rádi podělili, nebo Adélka, o moudrost motýlích masáží. Adélko, ahoj. Ahoj, Káťo. A co bys nám, prosím tě, řekla o motýlích masážích, co to vlastně prakticky je? Děkuji moc za slovo, Káťo. Moudrost motýlích masáží pochází z Egypta. Byla vlastně nazývána taky masáž světlem. A dělali ji teda převážně ženy, protože jsou intuitivně naladěný. Ale dneska už je doba, kdy i ti muži jsou tomu otevření, takže je to možnost pro všechny terapeuty. A motýlí masáž vlastně otevírá a propouští staré vzpomínky z porodu a vlastně od doby početí a ještě i před početím, vlastně takový to, kdy se ta materie vlastně dává dohromady, početí. A z předtěhotenství a přijetí maminky, že anebo nepřijetí, že je těhotná a celý ty vlastně jednotlivý body až času před porodem a porodem, že vlastně nás provází celým tím vitálním obdobím našeho zrození a všechny bloky, které se nám vytvořily v průběhu tohohle zrození nebo pocity maminky, které nebyly v harmonii s tím proudem, tak vlastně udělají takový jako zářezy do té naší vitální síly. A nám se pak děje to, že se vracíme v tom životě do těch stejných linek a do těch stejných větých kolejí a opakujeme ty stejné situace vlastně. Což si můžeme určitě všimnout a spousta lidí to zaznamenalo, že nějaká situace jim dělá třeba problém se s ní vyrovnat. Takže motýlí masáž vlastně tou svojí láskyplností, že vlastně ten terapeut s tím člověkem jenom je, jenom s ním jako pobyde, v tom prostoru a v tom momentě a nechá to světlo skrze sebe volně proudit, tak vlastně umožní člověku, aby se vyrovnal s něčím, co třeba už dlouho, dlouho nese sebou. A ta krása je v tom, že vlastně se může dělat i maminkám, kteří jsou těhotní a kteří vlastně chtějí umožnit svoji generaci, svých dětí, budoucích i minulý, což je na tom nádherný, že my vlastně můžeme ovlivnit 6 generací dopředu i dozadu touhletou masáží. Takže vlastně se tam jakoby dá jakoby čistý štít, umožní se tomu miminku přijít na svět bez zátěže, což jako je něco, co je podle mě úplně revoluční a co je úplně nádherný. A je to podceňovaný, protože často ty nejjemnější věci jsou se zdají jakoby, že nemají takovou sílu, ale je to přesně naopak. Mm-hmm. To je moc zajímavý. Určitě velice pro maminky velice pozitivní, protože tam je potřeba, aby se rozpouštěly ty staré zasunuté věci, aby právě porod probíhal příjemně, jo? No to všechno je možný právě, aby tam nebyla bolest a tak. Ale o tom se můžeme pobavit někdy jindy. Teďka bych mě zajímalo, ty říkáš, že je jemná, že to je jemný. Můžeš třeba říct, jak to vypadá, nebo jak to je, jak se to provádí? Určitě, určitě. Já bych tomu i klidně zvedla takhle nožku. Vlastně provádí se to tady na té hraně nohy. Od vršku, kde vlastně je ten bod ještě před zrozením, k bodu zrození, k vztahu s muži, s otcem, vztahu se ženami, se svojí vnitřní ženou a druhý, třetí měsíc, střed těhotenství, předporodní oblast emocí a vlastně bod zrození, takže porodu vlastně. A celý tohleto já moc ráda jakoby předávám i v průběhu toho učení se, což mi přijde vlastně jeden obrovský potenciál motýlí masáže, kvůli kterému vlastně mi přijde, že se mě ta masáž pořád do života vrací, že dneska není taková doba ani tak, jako abych já jako terapeutka tu motýlí masáž dělala mnoha lidem,
ale spíš, abych to předala a naučila to, aby si to maminky mohly dělat v rodinách, sobě a dali si tak péči a sebelásku, aby je mohly dát třeba tatínkům a tatínci maminkám a tím se vlastně doplnili nádherně tu svoji cestu a šli bez tlaku a bez očekávání, protože ta motýlí masáž stimuluje tu životní sílu přirozeně, takže v tom našem životě se najednou začnou objevovat prostě věci, které musíme změnit, transformovat, tohle tam musíme prostě do téhle práce, už nemáme chodit tamhle, s maminkou si máme vyřešit tady prostě trauma a drama, který mezi sebou nosíme, s tátou si říct limit a nastavit hranice. A s každým člověkem něco, to podle každého člověka, ale to mluvím za sebe, že takhle to vedlo vlastně mě. Ten život mi nabídnul krásný projekt, krásné možnosti, ale musela jsem jako krok za krokem té transformaci dovolit tu cestu. A k tomu vlastně slouží ta noha, pak ruce, které nám ovlivňují naše konání vlastně v životě, naše kroky, nohy, naše konání a naše myšlení. Aby nám nepřekáželo v té transformaci, tak vlastně se dělá motýlí masáž na nohách, na rukách a na hlavě. Já jsem se právě chtěla zeptat, mám tady otázky na to, jaký to má přesah a ty jsi už vlastně na to odpověděla, protože ten přesah toho vlastně, že to je příjemný, je vlastně jakási transformace, asi znatelná, když říkáš svoje zkušenosti, to je úžasný. Znamená to možná i podle toho názvu, nejenom, že to je jemný, ta motýlí masáž, ale že to je vlastně ten přerod z té kukly, že do toho motýla. Je to velmi symbolický název. A chtěla bys ještě třeba říct, pro koho je taková masáž vhodná? Určitě ráda masáž metamorfní, jiným názvem taky, transformační, je vhodná právě pro každého, kdo si přeje v tom životě se proměnit, což to se není každý. Jo, já jsem se už teď na cestě svojí setkala s tím, že lidi často jako by rádi něco získali, ale nechce se jim tolika do těch kroků. A já jsem si to tak požádala, že za mnou opravdu přijdou lidi, kteří chtějí ty kroky dělat a chtějí opravdu na sobě růst. Ne jen tak jako někdo, kdo se přijde jako nechat pohladit, to samozřejmě je taky hezký, není to špatný, je to jako všichni máme rádi dotek a péči a něhu. Ale asi cítím to období dneska, že je takový hezký, že to je ještě jako má prostě přesah na motýlí masáž. Takže vlastně učit se jí má smysl, protože ji můžeme dát svým dětem, což je taky nádherná věc, protože pro ně to je jenom v kratším období, kdy vlastně stačí se jim pověnovat pár minut a oni, jako pro ně ta transformace už je úžasná. Takže primárně je pro toho, kdo, na to, abych ti odpověděla na tvoji otázku, primárně tahle masáž je pro toho, kdo má chutí dávat dál, má chutí dávat sám sobě a transformovat. A pak je taky pro lidi třeba, kteří jsou po rozchodu nebo po nějakým jako traumatu, tak ona vlastně sklidňuje, stišuje, pomáhá to zvládnout. Nebo třeba po stěhování, po nějaký jako velký životní změně. Je taky výborná pro autistický nebo jakýkoliv děti, který mají vlastně ty dary, který my vidíme trošku jako jinak, ale pro mě to vždycky byly jako velmi nadaný děti, akorát jiná, tak vlastně jim pomáhá se usadit v tom těle, vlastně chtít v něm být a chtít ty svoje dary sdílet, protože jsou prostě jenom trošku jiný ty děti. Takže to je nádherná taky kapacita, kterou má motýlí masáž. No a pak vlastně moje zkušenost, já jsem takhle s kamarádkou si procházela 12 týdenní, nebo se dvěmi kamarádkami, vlastně dvakrát jsem s tím šla, 12 týdenní proces opravdu přerodu z té kukličky do toho motýla, kdy jako motýlí masáž funguje i po jednom sezení, ale obecně máme prostě těch vrstev víc v sobě. Takže jako ta cibule, no, prostě. Takže vlastně, když jdeme takhle kruček po kručku a těch 12 týdnů si dopřejeme jednou v týdnu tohletu společnou transformaci, tak nejenom, že se prohloubí obrovský přátelství, což mi přijde třeba taky velká, jako velká investice. Že já s oběma těma kamarádkama jsem si jistá, že to je přátelství už jako navždy, na věky, na život a na smrt, téměř. A
asi v poslední řadě bych zmínila něco, pro co to neděláme teda, ale děje se to přirozeně, když člověk dělá motýlí masáž, tak se rozvíjí i intuice, rozvíjí se jako ženská složka v nás, protože to je jako součást té masáže hodně, jako odevzdat se vlastně být kanálem, naslouchat, přijímat poselství a tím pádem se nám rozvíjí i jako léčitelské schopnosti, když vlastně se tomu věnujeme. Jo, říkám, není to ten záměr, protože my se pak jenom odevzdáváme a nic nechceme, ale je to krásná součást vlastně pokory k té masáži a k tomu životu a k té energii. Takže to je obrovským přínosem nejenom pro toho, kdo přijímá tu masáž, ale i pro toho terapeuta nebo tu maminku, která tu miminko prostě si stejně jakoby hladit chce a dovedu si to představit, já teda miminko už nemám, ale malý dítě a já vím, jak on vždycky jakoby u toho je odpočatý, odevzdaný, jo, a teď když ještě vím, že mohla bych s ní vlastně mu pomoct jako se víc usadit v tom světě, víc se vyrovnat třeba s nějakým bebínkem na srdíčku, jo, a tak to si myslím, že je fakt nádherná příležitost. A je přesto někdo, pro koho to jakoby není? Teď myslím přijímat tu masáž. Ne, protože to má, jako nemá to kontraindikace. Tahle masáž vlastně není nijak jako na překážku tím, jak je jemná a jak vlastně pracuje ta energie vitální vlastního těla, tak vlastně ta nádhera je v tom, že se děje v tom vašem čase. V tom čase, který vy potřebujete. Každý člověk má jinou kapacitu a jindy se může rozvíjet. A my někdy na sebe tlačíme nebo tlačíme na druhé. Ale vlastně jediná věc, když si člověk dělá sám tu masáž, tak používá kameny, aby vlastně si nezasahoval sobě do té vitální síly, protože to se nám někdy může stát, tak to je taková jako důležitá věc si pořídit nějaké hezké prostě kameny, může to být růžením, křišťál, obsidián, co vás prostě napadne, jakékoliv, které k vám přijdou. Tak to je jedna věc, co bych doporučila. A potom teda se nedoporučuje ta masáž dělat víc jak jednou v týdnu, pokud je člověk pracující, jako velmi vytíženě pracující. Protože v tu chvíli vlastně se nedokáže soustředit na tu transformaci, na to, co mu to vlastně v tom životě mění a kde se vytváří ten prostor novej. Takže u těch hodně pracujících jednou v týdnu, u těch, kteří už jako mají i prostor pro ten svůj osobní čas a růst, tak určitě dvakrát, třikrát může být. U malých dětí to může být i jednou v týdnu, jednou denně, pardon. Určitě bez problémů, protože ty jsou prostě tak regenerační a rychlí. A u starších lidí je potřeba vědět, že to nebude tak rychlý. Že někdo jako říká, že to nemá smysl u starších lidí, protože ty vzorce už mají jako hodně stabilní v sobě. Ale já jsem se setkala s tak nádhernýma jako staršíma lidma, kteří jsou otevřený změnám a chuti poznávat se a tak, že jako bych určitě nikomu nezavírala dveře. To je přesně to, na co jsem se i chtěla zeptat, jak často se právě může dávat. Na to si už taky odpověděla. To je moc, moc příjemný, si myslím, udělat si skutečně aspoň jednou týdně čas, třeba si partnerství, že? A takhle si to jakoby ten muž ženě, žena muži a můžou se právě otvírat a jít tou cestou společně. Aha, to je nádherný. Já se ještě právě chtěla zeptat, když předáváš tu motýlí masáž, ty jsi říkala, že ji nejenom dáváš, ale také to učíš. Je třeba něco, nějaký základ, který by už ten člověk měl mít, anebo to může být prostě maminka, která se to prostě jenom pro to svoje miminko chce udělat, nemusí, nepotřebuje nic. Povítej. Jo. Děkuji za tu otázku. Určitě ne. Je to jako jedna z masáž, kde vlastně akorát si potřebujete někam lehnout, což nakonec nejkrásnější je často v přírodě, venku třeba na dece, když je na to počasí. Protože tam ta vitální síla kolem vás je jako živá a pomáhá tomu procesu.
a potřebujete ruce svoje, odevzdané ruce. Ano, to je asi jako hodně důležitý, prostě se nechat odevzdat tomu, že nic jako neděláme. My se nesnažíme, aby člověka přestala bolet hlava, aby se mu něco vyléčilo, aby se něco změnilo v jeho těle. My vlastně nechceme nic. My dáváme prostor tomu životu, a říkáme, kež se děje to nejlepší, aby se vlastně to nejlepší mohlo udát. A ustupujeme z cesty jako osobnost. A to je podle mě to, co dělá motýlí masáž úplně jako výjimečnou a speciální v tom, proč já ji pořád v životě i dál mám a znovu se k ní vracím. Protože mít tak velkou pokoru, že necháme to světlo a tu vitální sílu samu dělat vlastně, samu se hýbat. Takhle o tom pak někdy mluví ty mistři, že to jejich tělo se vlastně už samo hýbe a oni do toho jenom nezasahují. A my vlastně při tím motýlí masáži dáváme druhému prostor, aby se v jeho těle odehrálo úplně to, co potřebuje, bez jakýkoliv ho očekávání. A tím pádem, jak se říká, se můžou dít zázraky a může se člověk dostat mimo čas a prostor a můžou se tam léčit věci, kterými bychom ani hlavou nemohli pochopit, proč se mají udat. Takže je to nádherný a jak se taky říká krásně motýlí efekt, tak vlastně, když se na jedný malý místečku něco změní, tak se to může prostě proměnit v celém světě. A já hluboce věřím tomu, že motýlí masáž a i moje jedna z učitelek, vlastně Jitka Třešňáková, která je výborná, a chci určitě zmínit svoje učitelky, protože jak Barunka, tak právě Eva Kopasová, která dělá motýlí masáže miminek, což je teďka jako moje velká láska začínat s miminkama a motýlí masáží. Tak Aline Gruber-Kettler, která je výborná a napsala krásnou tenoučkou knížečku o motýlích masáží. Já jsem přečetla vlastně úplně všechno, co jsem kde našla a cítím, že to je prostě už jenom číst od těchto autorek je vlastně transformační a krásný. Děkuji, že jsi to zmínila. Ano, naši učitelé jsou důležití, aby my jsme se mohli taky rozvíjet. Děkuji ti. Je ještě něco, co bys chtěla dodat, na co jsem se nezeptala? Jenom poděkovat. Já bych chtěla strašně poděkovat za ten čas, který věnujete poslouchání tohohle, protože věřím, a právě jak říkala ta moje učitelka Jitka Třešňáková, že motýlí masáž patří do každé rodiny. A mně se to moc líbilo a nesu to sebou a cítím, že opravdu ta doba s tou jemností může jít rychle a až jako světelnou rychlostí před. Tak vlastně si moc přeju, aby si maminky tohle dopřály, aby to dopřály svým dětem, pokud je to osloví. A zároveň nejenom maminky, ale i muži. Viděla jsem obrovský nádherný změny u mužů, u žen, u dětí. Je to prostě, jako já vám nechci nic slibovat ani zaručovat. Prostě vyzkoušejte si to, zažijte si to a dejte si čas opravdu, opravdu cítit. Určitě si myslím, já jsem teda naprosto obohacená a doufám, že všichni, co poslouchají a kdyby měli zájem, tak vlastně můžou kontaktovat tebe a ty je to nějakým způsobem naučíš nebo připravuješ něco, jak to budeš předávat dál. Určitě. Já naučím ráda a i tam mám takovou vizi, že vlastně ty miminka, když přichází z porodnic, tak vlastně to je takový moment, kdy můžou vyplakat i všechno, co zažili, nebo právě i rodí doma a je to třeba náročnější pro ně. Takže přesně, a já teď vlastně jsem i těhotná, tak vlastně je to taková jako věc mimo, tak jenom ti můžu říct, že vlastně cítím, že mě tohle to volá ještě jako hodně k těm maminkám a k těm miminkám a že jako tu něhu vlastně tam teďka mám jako asi nejsilnější, co jsem kdy v životě měla. Takže volám jako maminky přímo, to jsem tady, ráda vám ukážu, jak na to, abyste si mohli své miminka vlastně masírovat sami, abyste vy, váš partner nebo babičky, dědečci, vlastně to je tak nádherná možnost. A stejně tak prostě komukoliv dalšímu, kdo se přeje v životě dělat krok před. Takže ať už prostě uspořádám kurz v přírodě většinou, když můžu, tak v přírodě nebo někde v nějakém krásném prostoru, anebo i osobně můžu prostě přijet a můžeme se domluvit. Zatím ještě mám kapacitu, než přijde na řadu ten porod a pak už prostě bude zase jiný období, ale moc ráda.
Takže rozhodně, kdo má zájem, chce zařídit anebo se to naučit, tak kontaktujte Adélku, protože brzy přijdou její miminka, to nějaký čas a pak už bude vytížená jinak. Tak jo, Adélko, moc děkuju, že jsme mohli tady ten rozhovor pustit do světa a přeju ti všechno jen to nejlepší. Děkuji ti.